Dva z nejvýznamnějších karlovarských podniků, akciová společnost Kaučuk a Česká rafinérská, uspořádali den otevřených dveří. Od rána až do odpoledne vozily autobusy a mikrobusy skupinky zájemců po areálu obou podniků. Průvodci seznamovali účastníky exkurze s jednotlivými provozy, výrobou i ekologickými opatřeními. Kaučuk s Českou rafinérskou se rozkládají na větší ploše, než je obydlená část Lobečku. Areálem prochází 17 km silnic a 41 km železničních kolejí. Kaučuk má zhruba 1000 zaměstnanců, ale v celém areálu se pohybuje denně kolem 3000 lidí. Kromě zaměstnanců rafinerie ještě pracovníci dalších externích firem, které zde mají své provozovny. Chloubou Kaučuku je nová, moderní výroba styrenu se zcela bezodpadovou technologií. Na koagulaci se vyrábí 80 000 tun syntetického kaučuku ročně. Používá se například při výrobě pneumatik. V sousedství stojí významná ekologická stavba, čistírna od plynů. Kromě syntetického kaučuku se v podniku vyrábí v množství 140 000 tun ročně ještě 5 druhů polystyrenů. Pěnový, suspenzní, blokový, houževnatý a krystalový, které se používají k výrobě celé řady umělých hmot. Energetický blok zásobuje elektrickou energií oba podniky a dodává energii i do celostátní sítě. Teplem a teplou vodou zásobuje nejen oba podniky, ale také větší část Kralup a Chvatěruby. Ve třech kotlích o výkonu 120 MW se tu spaluje zemní plyn a topné plyny z rafinerie. Spalování uhlí bylo ukončeno v roce 1998 z ekologických důvodů. Spalovna odpadů každoročně ekologicky zlikviduje 10 000 tun odpadů díky nové moderní jednotce čištění spalin. Polovina odpadů je z kaučuku, druhá polovina kapacity spalovny je využívána pro externí zákazníky. Kralupská rafinerie zpracovává 18 druhů rop, mimo jiné i ropu z Hodonína. Zásobování ropou zprostředkovává akciová společnost MERO, provozovatel ropovodů Družba a IKL. Jejíž centrální tankoviště ropy se nachází nad Nelahozevsí. V rafinerii se ropa rozdestiluje na jednotlivé frakce – benzín, petrolej, plynový olej, lehký topný olej a těžký topný olej. Lehký topný olej a mazut se dále zpracovávají na jednotce fluidního krakování, kde se znovu rozštěpí na lehčí frakce. Hotové produkty se dopravují k zákazníkům v autocisternách, po železnici nebo produktovodem, například benzín. Výroba na rafinerii je nepřetržitá, vše je řízeno centrálně z Velína. Odstávka je plánována po 3 letech. Při zahájení provozu rafinerie stála tuna ropy 360 korun. Dnes je to zhruba 200 dolarů. Součástí prohlídky podniků byla také ukázka požární techniky. Ukázka zásahu hasičů v ochranných oděvech při požáru nebezpečných látek a hašení s použitím vodní pistole. Po absolvování okružní jízdy oběma podniky přišlo každému vhod dobré pohoštění, které zde bylo zdarma pro všechny. K poslechu a dobré pohodě vyhrávala kapela. A kdo má dobrodružnou povahu, nechal se vyvést vysokozdvižnou plošinou do 42 metrů, takže si mohl celé město i továrny prohlédnout z výšky.